Dobré odpoledne, vážení posluchači. Máme opět pondělí, že to ale uteklo, že? A zase máme krásný den. U nás tady na Kladensku včera pěkně sprchlo, nateklo nám pěkně a dost vody na zalívání, takže jsme naprosto spokojení. Takže vás velice srdečně vítám u dnešního pořadu nad dopisy posluchačů s interakcí. Samozřejmě služební telefon, nebo redakční telefon, nebo studiový telefon, podle toho, jak chcete, jak mi hrůzně píšete, s číslem 731 720 756 je zapnutý a připravený na vaše volání. A když jsem hovořil o tom telefonu, tak jednu informaci právě o tomto. Tento telefon, studiový telefon s tímto uvedeným číslem, je v redakci, teda ve studiu. Nenosím ho sebou, je tady stabilně ve studiu. A pokud nejsem ve studiu, ale jsem třeba někde jinde, tak samozřejmě telefon nemohu vzít, protože já to neslyším. Takže to je na to jako omluva těm, kteří se mi snaží přes den dovolat. Ale já vám poradím. Odpoledne nemá smysl volat, protože to mám práci doma a taky trošičku se jdu vykoupat v tomto horkém počasí, ale většinou dopoledne, pokud nemusím někam odjet, tak trávím čas právě tady ve studiu s přípravou dalších pořadů, dalších materiálů, a když budete volat dopoledne, tak většinou, říkám, jsou výjimečné dny, kdy musím někam odjet, ale většinou jsem tady ve studiu a pracuji na dalších pořadech, takže pokud byste volali dopoledne, tak ten telefon slyším a vemu. Pokud voláte odpoledne, tak ho neslyším. Tak to jenom proto pro vás, kteří se mi snažíte dovolat, tak opravdu většinou dopoledne jsem ve studiu, odpoledne potom už ne. Až zase k večeru, a to už zase na telefonáty není prostor. Pokud to není interakce, jako třeba teď v současné době. Tak to je jedna věc. Psali jste mi několik mailů, zdali by se nešlo něco udělat s těmi reklamami, a stěžovali jste si, že když si pustíte rádio a kliknete na reklamu, takže se tam objeví ta reklama, ale rádio přestane hrát. Tak několik z vás mi psalo, jestli by to nešlo udělat, aby to hrálo rádio pořád a reklama se tam jenom objevovala. Nejde. Ten systém je takový, že jakmile kliknete na reklamu, tak samozřejmě vám za to taky děkujeme, protože nám to sice ne moc, ale přece jenom nějaké peníze přinese, tak s tím otevřete jiný server. Server té reklamy. Každá reklama má svůj a tím samozřejmě vyruší program našeho rádia. Proto je lepší se dívat na ty reklamy ne v exponované pořady nebo v exponovanou dobu, protože opravdu se vyruší vysílání našeho rádia, ale jinak to prostě nejde. Já jsem to zjišťoval u Google, protože to je přes Google, a my ani neovlivníme reklamy, které nám tam dávají, ani neovlivníme to, že nám to v podstatě vypne ten telefonát. Tak já teď vemu telefon. Tak, Fáto, stište si rádio, dobrý den. Jo, já. Jde mi to nějak vypnout. Teď. Tak, dobrý den. Tady Franta Kabrna. Já k tomu, těm reklamám, jo, víte, jak já to dělám? Když chci poslouchat zároveň rádio a zároveň klikat na reklamy, tak já mám v Excelu v řádku webovou adresu Svobodného rádia. Na tu si kliknu, otevře se mi Svobodní rádio, tam si kliknu na archiv, pustím si třeba Studio Beta nebo něco. Ano. Tím pádem je ticho a můžu klikat na reklamy, jo. A potom si ještě znova kliknu na tu webovou adresu Svobodného rádia. Svobodní rádio se mi otevře ve vedlejším okýnku, kde mi teda hraje. Jasně. Takže poslouchám to, co hraje, a v tom prvním, kde mám otevřený archiv, tam si klikám na reklamy. Aha, zároveň vidíte. Poslouchám rádio a zároveň
můžu klikat na reklamu. Tak to je, Franto, to je výborná rada pro posluchače, kteří nám psali, že se jim, když kliknou na reklamu, takže se jim to vypne to rádio. Ale ono já to teď poslouchal, no. Já to teď slyšel, jak jste to říkal, a právě musí si ještě jednou pustit rádio. Na jednom si dají archiv a klikají na reklamy a na druhém normálně svobodný rádio a poslouchají ho. Dát to do dvou oken, ano, ano, rozumím, jasný. To zatím všechno. Děkuju za radu, tak to je, naschle zatím. Naschle. Tak to je dobrá rada pro ty, kteří jste si stěžovali, že se vám vypne rádio, otevřít si dvě okna, na tom jednom klikat na reklamy a to druhé vám normálně hraje v tom druhém oknu. Tak to by bylo k tomuhle tomu a další taková věc. Na Facebooku se různá individua do nás pouštějí a zaprvé to je jakýsi člověk, nomen omen, jmenuje se Papežík. My všichni víme, že současný papež škodí nejenom křesťanům, ale vůbec evropské civilizaci tím, že vítá migranty. A tento pan papežík zase škodí SPD. Já se k tomu dostanu, ale teď je mu telefon. Tak dobré odpoledne, slyšíme se. No, slyším se. Stížte si rádio, prosím, můžete hovořit. Ano. Pane kapele, já naprosto chápu vaše jaksi podmínky, protože vás se odrážka v Plzni. Ale samozřejmě, že nemůžete sedět denně u rádia od 12 hodin, 12 do 24 hodin, to je prostě kravina. A kdo prostě má takovou potřebu, tak vždycky si najde místo, kdy vám může zavolat. Ale mně se stalo, a to není vaše věc, ale ve studiu Lípa, tam prostě nemáte, není to vaše samozřejmě, ale tam je uveden akorát mailová adresa, jo, a telefoné a pokud teda, zrovna včera jsem tam volal a prostě nakonec jsem poslal mail, ale nestačil jsem zachytit zase číslo. Takže jestli byste mohl, když už teda jsou to kolegové, tak jestli by to nemohli opravit. Tam je o to, jedná se o to, že kolegyně Iveta Richtaříková je hodně pracovně vytížená a nechce mít telefony během dne, protože je to, ona je na nějakém jednání, má dvě další zaměstnání, takže tam by to rušilo, tak právě proto tam nemá uvedené číslo a nebere telefony. No dobře, ale když má prostě vysílání, já vím, ona nemůže, by volali, oni by potom volali, samozřejmě, ale to chápu. Ale to nejde, chápu. Pane Vásové, ono to nejde. Protože Iveta nemá zařízení na telefonování a přímý přenosy do toho, jako to máme my, nebo studio Kladno. Ani Pavel Matějka, ani Iveta Richtaříková toto zařízení nemají, takže se nedá do jejich pořadů přímo dovolat. No, je to smůla, když mají živý vysílání, tak pak je to smůla. Oni nemají živý vysílání, oni mají živý vysílání předtočené. Jediné živé vysílání je Dynamit, jinak je to předtočené. Dobrý, tak jo. Hezký den, naschledanou. Tak to bylo další věc. Tak a teďka se vrátím k tomu důležitému, že tyhle ty různá individua, ten pan papežík, představte si, že to je člověk, který byl vyřazen z SPD, protože se zjistilo, že na něj bylo několik exekucí, nakonec musel vyhlásit osobní bankrot a samozřejmě, kdyby takový člověk kandidoval do sněmovny nebo kamkoliv, tak by to poškozovalo hnutí SPD. A to z toho důvodu, že by jim ty sluníčkáři a ty mainstreamoví zločinci okamžitě omlátili, co to má za lidi na kandidáce, když si nedokáží uspořádat ani vlastní život. Já jsem přesvědčen o tom, že SPD je pod takovým dobrohledem a palbou kritiky, lži se vymýšlí, všechno možné, takže si nemůže dovolit tyto lidi
mít vůbec mezi svými řadami a na kandidátkách. No a tento člověk to neunes. A dokonce on v podstatě jenom tady vykřikuje na Facebooku, na nic jiného se nezmůže. A on si dal za cíl, že zruší SPD, že se postará o to, že SPD bude pozastavená nebo zastavená činnost. Tak když jsem to tam u něj četl, tak jsem se rozesmál od kucha k kuchu, protože něco podobného může udělat jenom ústavní soud. A kdyby ten člověk znal zákony a legislativu, tak by věděl, že k ústavnímu soudu jednotlivec nemůže dávat jako člověk, občan, podněty, ale musí to udělat přes nějakou organizaci, poslance, senátora a tak dále. Takže tento člověk se snaží SPD škodit a protože jsem argumentoval, protože se mi to nelíbilo, tak jsem udělal tu chybu, že jsem mu na tom Facebooku odpověděl, takže jsem se stal cílem nenávisti i já. Víte, z takových lidí je chyba se s nima vůbec bavit. Byla to moje chyba, protože to je člověk, který toho o té politice vůbec nic neví. Například představte si, že on tam se zamýšlí, jak naloží hnutí SPD s penězi, které dostala od státu za volby. Kdyby tenhle člověk byl trošičku znalý, kdyby věděl, jak to chodí, tak by takovouhle hloupost nemohl napsat, když tvrdil, že se tím chce Tomio obohatit. A proč? Protože ty politické strany a hnutí, které dostávají od státu příspěvky, a to nejenom ty, které dostávají za hlas a dostali se do sněmovny nebo do parlamentu, ale i ty strany, které získají 1,5% a dostávají určitý příspěvek a ty strany, které ve volbách získají 3%, dostávají celý rok příspěvky. A tyto strany a hnutí, které dostávají tyto peníze, tak musí vést, abych byl spisovní, musí vést podrobné účetnictví, kde se vyúčtovává každá koruna, kde se nejenom píše to a to, ale musí to být doloženo daňovými doklady. Je to horší než berňák, prosím. Takže jestliže tenhle člověk tam říká, že se někdo chce z politické strany obohatit z těch příspěvků, které dostávají ty strany, tak je to hlupák. Ono se to totiž dělá, to obohacování se dělá úplně jinak. To jsou lobbystické skupiny, které ty politiky jako pavouci obkrouží těmi sítěmi svými a tam potom ti politici prodávají své hlasování za určité skupiny podnikatelské a tam se vydělávají miliony. Tam, ale z těch státních příspěvků, prosím pěkně, tam je to tak hlídané, že to vůbec nejde. A tenhle ten člověk je tak hloupý, že si to ani nezjistí. To je jedna věc. A druhá věc, že si staví Tomio dům. Podívejte se, všichni politici mají veřejně dostupné na parlamentních stranách, někde to tam je těch listech, ne na parlamentních listech, ale na stránkách parlamentu České republiky, jsou jejich daňová přiznání. A kdyby si dal tento člověk, toto individuum, tu práci a vyhledalo si to, tak by zjistilo, že Tomio Okamura má tak vysoký příjem a platí tak vysoké daně, že ten jeho příjem z toho podnikání legálního a legitimního má mnohem několikanásobně větší příjem, než dostává jako odměny za tu politickou funkci ve sněmovně, kterou má. Takže to jsou takovej hlupáci. Další tam probírali a tam se ozval další takový podivný člověk jménem Martin Bém. Teď si najednou říká Mojmír, ještě Martin Mojmír, nevím, kde to vzal. Oni si hrajou prej, jsem se dověděl úplně náhodou na staroslověnštinu, tak asi to vzal od Mojmírovců, vládců Velké Moravy, nevím. A ten tam zaznamenal páně Papežíkovo psaní, že se kapal
chystá nebo kandiduje za SPD, tak pro všechny. A ten hned, že to chce doklad a já nevím, doloženo a ta, že ne, že to někde psali na internetu, ale nějaký doklady, tak pro tohohle toho individua, pro tato individua, mám tuto zprávu. Já jsem dlouholetý zastupitel Brandýse nad Labem Staré Boleslavy a už jsem nechtěl kandidovat, protože už za ta léta toho mám dost. Na druhou stranu to znám dokonale, nejenom zákon 367 o obcích, ale i další zákony, které jsou k této funkci zastupitelé a předsedů výborů a komisí a takových věcí nutné znát. A už jsem říkal, za ta léta toho mám opravdu plné zuby a už chci mít klid. Ale protože Svobodné rádio a já osobně podporují, všemožně podporují SPD, a to z jednoho jediného důvodu. No, ze dvou důvodů. Za prvé jsou tam skvělí lidé, které znám, a za druhý, SPD je jediná parlamentní strana, s jejíž programem se na 95% naprosto stotožňují. 95% jejich programu by byl programem i mým. A proto jsem se rozhodl, když mě o to žádali, a žádali mě o to dlouho, já jsem odmítal, a potom přišli s tím, že abych aspoň v tom Brandýse, když mě tam lidi znají, já jsem tam takovou dlouhou dobu na té radnici, tak jestli bych tam nešel jim pomoci. Tak jsem říkal, ano, SPD, tam půjdu pomoci, protože to považuji za povinnost. To, že se rozhodl ten krajský organizační výbor mě dát na první místo kandidátky jako jediného volebního lídra, nečlena SPD, protože já nejsem členem SPD, ani čekatelem. Já jsem nezávislý kandidát, tak to mě potěšilo, ale zároveň to nebylo mojí prioritou. Já jsem původně říkal, já vám pomůžu svým jménem a dejte mě někam dolů, někam jenom, abych tam byl. Oni se rozhodli jinak, já to respektuji. Takže pro vás, pro všechny. Ano, jsem volebním lídrem do komunálních voleb za hnutí SPD v Brandýse nad Labem Staré Boleslavy. A teď se, pánové, můžete postavit třeba na hlavu a ušima se odstrkovat. A jsem rád, že mohu podpořit jediné hnutí, se kterým v parlamentu mohu naprosto souhlasit. Ano, mám na některé věci jiný názor. Poněkud jiný názor. Tomu se říká pluralita názorů, postojů. A jestli se pamatujete vy, kteří jste pamětníci z 89. roku, co se to volalo na těch náměstích tehdy? Co chceme? Pluralitu názorů. A proto tady i v hnutí SPD, a i u jejich podporovatelů, protože Svobodné rádio je mediálním partnerem z SPD, tak ta pluralita názorů tady je. To neznamená, že jestliže má třeba SPD jiný názor na naše členství v NATO, já jsem v tomto případě daleko razantnější, jestliže má SPD trochu jiný teď názor na Evropskou unii s tím, že by se měla změnit zevnitř, jako je velká snaha všech národoveckých stran v Evropě a po celé Evropě, aby se dostala tam dostatečné množství národoveckých europoslanců, kteří by mohli získat takzvanou blokační třetinu. Jedná se asi o 157 nebo 154 europoslance. A tím pádem by měli eurokomisaři velmi stíženou roli. A není vyloučeno, že by se těmto lidem potom začali nabalovat další a že by se mohla, to je aspoň vize Tomia Okamury, Marine Le Pen, potom rakouského kolegy, ale i třeba Matea Salviniho,
Takže potom by se mohla Evropská unie stát opravdu tím, čím by měla být. A o to usilují právě tyto strany. Aby to byla Evropská unie nebo Evropské společenství suverénních národních států. To znamená, že by byl zachován volný pohyb osob, zboží, bezcelné zóny, ale neexistovala by nadřazenost zákonů Evropské unie, neexistovala by v podstatě Lisabonská smlouva, ale každý stát by měl národnostní program. Takže to je vize SPD a já mám poněkud jinou vizi, a to okamžité vystoupení, jak by nebylo to bylo možné, z Evropské unie, protože se obávám, že než se toto podaří, tato vize Marine Le Pen, Tomia Okamury, Salviniho, Herta Wilderse, tak už bude pozdě. Vemu teď telefon, pak to dokončím. Už tady je Berco. No, prosím, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Ano, slyšíme, já vás slyším. No, takže opět Václav, a já samozřejmě souhlasím s vámi, že jste jako stoupil, že jste stoupil do jednání s SPD a že je budete zastupovat. Naprosto s tím souhlasím. Zrovna tak jako pan David. Ten také byl vyzván a také je bude zastupovat. Ale pan doktor David. Já ho znám, ale Ivana Davida znám. Ivana, ano, a no, samozřejmě, ale jenom blbec může říkat, že zrovna vy dva, protože pana Davida taky takhle napadají, že se někam chcete vecpat nebo něco takového. Jenom, doopravdy jenom blbec. Ale to je jedna věc. A druhá věc je ta, s tou Evropskou unii. SPD, jako jestli si myslí Tomio Okamura, že něco takhle, asi bych to přirovnal takhle. Vezme si pastušku a bude s ní chtět udělat zámek, ani náhodou, zbořit a ten zámek tam může postavit. To je tak prolezlý. Já vás jenom upozorním na jednu věc, pane Václave. Tomio Okamura říká, že toto je jejich snaha. Pokud by se podařilo prosadit obecné referendum bez jakýchkoliv podmínek, tedy i o vystoupení z Evropské unie, a národ by projevil v té diskuzi, protože by musela být potom celostátní diskuze, by projevil zájem o vystoupení, tak SPD bude plně respektovat názor národa, tedy referenda, a bude prosazovat vystoupení z Evropské unie. Takže takhle to tvrdí Tomio Okamura a členové z SPD. A proto také jsem jeho volič. Protože přesně takhle to říkal, ale neustále slyším a na všech těch diskuzních těch se objevuje, Tomio nechce, chce zůstat na to, Tomio chce zůstat, teda oni tam říkají jinak mu teda Tomiovi, ale nejsem idiot, abych opakoval vůbec ty urážky. Takže takhle to je. A já prostě jsem toho názoru, co říkáte vy, já jsem pro absolutní nekompromisní vystoupení z NATO, nekompromisní a nekompromisní vystoupení z EU. Nevím teda, na to jsem nevolil, tam jsem teda, jsme nemohli, a EU mám takový dojem, že jsem byl tak zdeptanej tehdejší dobu, že jsem dal hlas. Ale no, vidíte, a já jsem pane Václave, znám to. Dělal přednášky, kde jsem říkal, lidi, rozmyslete si to. Vylezli jsme z RVHP a do daleko horší věci lezeme. Ale já, zase na rozdíl od vás, jsem byl absolutní skeptik v 89. a doopravdy jsem říkal, že to je katastrofa. Doopravdy, protože můj táta říkal, tuhle to všechno znám. To znám, to jsou sliby. Já tenkrát mi taky nevěřil, ale cinkat se nešel teda. Vidíte, já jsem cinkal a dokonce jsem se na tom, na těch změnách aktivně podílel. No, jednoho prostého důvodu, protože jsem věřil jsem tomu tehdy opravdu, že, ale já jsem byl v jiné roli,
Já jsem věřil, že bude konečně v České republice, no v tehdejším Československu, že bude vládnout právo, spravedlnost, slušnost. To, co jsem si zažíval za minulého režimu, tak to bych vám nepřál zažít. Co byste říkal tomu, kdybyste jel na dovolenou do jižních Čech na 14 dní do kempu k Staňkovskému rybníku a obden vás tam kontovali STVáci a prolizali vám auto, stany a všechno. To jsem měl. No, to je samozřejmě, takže, ale... Takže jsem se snažil ten režim, tam ten režim minulý, jsem se snažil trošičku podkopat. Ale potom velice rychle po 90. roce jsem zjistil, že to bylo dávno a dávno připravené. Dostali se mi do rukou materiály, které jsem dřív neměl šanci získat. Takže říkám jednu věc. I kdybychom necinkali, i kdybychom nešli ve statisících na náměstí, tak to, co připravili CIA, KGB, MI5, Mossad a všechny tajné služby, které na tom pracovali společně, včetně těch ruských, na tom pracovali 40 let, tak i kdybychom nevyšli s těmi klíčemi, tak by se to stejně stalo, tomu věřte. Pane Kapele, vy máte ty zkušenosti, já mám zkušenosti samozřejmě taky, kde mě prostě, aniž bych cokoliv dělal nebo takovýhle, jenom že jsem se měl dostat jako normální student, teda normální pracovník z horní břízy, tenkrát jsem rozvádal pracovní poměr a dostal jsem nabídku na Krajský národní výbor na vedoucí ekonomický úseku odboru školství. Ale prostě z obce jsem dostal posudek, že jsem antisocialisticky založený a celá rodina a já na to koukal jako vůl, opravdu jako vůl, protože jsem ani nepochopil vůbec, o čem mluví. Protože jsem se zúčastnil všech těch brigád a ty akce, ze kterých se budovaly lety. To byly prostě na obci běžné věci, výpomoc jednomu druhému a dělalo se to běžně. Ale nikdy jsem někde nevystupoval, nikdy jsem nic nedělal. A když tohle takovýhle svinstvo, tak jsem pochopil, že je asi něco schnílého ve státě dánském nebo českém. A potom, později, když teda, jako já taky měl mladý kluk tenkrát, 68, bylo 16, tak jsem měl vždycky problémy taky s táta, když něco říkal takhle, jsem říkal takhle to ne, to a my takhle. V tom 89. už mi přesvědčil, protože taky nebyl nikdy komunista, nebyl nikdy nic. To prostě byl mistr ve Škodovce. A přesvědčil mi o tom, že prostě tudle to už tady jednou bylo. To už tady bylo, že nás obobovali za války. To jsem vám, už jsem s váma kolikrát mluvil jak vypadalo bombardování vlastně Plzně. Pane Václave, já bych prosil zkrátit. No, dobrý. Pohode. Takže na tom základě, jak si jsem pochopil a od té doby si myslím svoje a o celém tom převratu. I když nemám ty, samozřejmě ty, jak bych to řekl, informace, ano, takový. Bylo to svinstvo. Tak je to všechno. Bylo to svinstvo. Bez diskuze. Souhlasím s vámi. Takže takhle jsme na tom a zrovna tak dneska znovu dělají kašpary, ale s nějakým Afganistánem, že tam zabili naše tři vojáky nebo takovýhle. Dneska jsem si dával prostě připomínku k tomu, že vlastně jsme tam poslali, nějaký troubami odepsal, že vlastně jsou tam, že tam vlastně nejsou za nás a že jsou tam za Američany, a což je teda pravda, ale že jsou placeni v dolarech, ale to není to pravda. Jsou naším státem vyzbrojený, naším státem tam poslan oficiálně s tím a ještě to platíme, ne? Takže jestliže oni dostanou peníze v dolarech, tak ty peníze platíme my, nikoliv. Ano, oni dostávají tak, v dolarech a platíme to my. Takhle jsou lidi zblblí, že nám tvrdí, že vlastně to je jejich věc, že tam jsou. Není to jejich věc. Oni jsou vojáci, oni tam musí jít. Já bych s vámi nesouhlasil, oni tam nemusí jít. Víte, na ty, víte o tom, že
počet vojáků, nutných vojáků pro zahraniční mise je daný. Je to 880 ano. vojáků. Pětkrát tolik se tam hlásí zájemců. Pětkrát tolik. Tak to nevím. Proto vidíte, to nevím. Já to vím. A ty vojáci, aby to stížili těm neskutečně velkému množství žadatelů o ty zahraniční mise, tak všichni ty žadatelé nejdřív musí projít bezpečnostní, národní bezpečnostní prověrkou na úsek přísně tajné. A ti, kteří tam neprojdou, nemají šanci. Pane Kapale, to mi neříkejte ani ve Strandě. Já jsem sloužil u bezpečnosti, teda nesloužil, ale byl jsem zaměstnancem bezpečnostní služby informační. A tam byly prověrky, já jsem čekal na to půl roku, než mi tam vzali. A pravdou je, že kdyby mi při prohlídce našli hákový kříž, jako tam měli v Afghánistánu, ty naši sráčí, tak se nezlobte, tak by mi vůbec nebyli vzali. Tak to je, vážený pane, jsou takovýhle bezpečnostní vážený pane, tato informace pochází od zástupce náčelníka vojenské policie armády České republiky. Tak je vidět, že si z nás dělají srandu. Protože takhle by nemůže přece s takovýma křížima, to nemůže... Ale pane Václave, vy nepleťte ju hrušky s jabkama. Ta prověrka se dělá důkladně. Když ji ten člověk dostane se do nějaké mise, tak se může potom zblbnout a ty hákový kříže si tam dávat. Ale pokud by to dělal předtím, tak by tu prověrku nedostal. Jsou lidi, kteří mají prověrky na největší důvěrný nebo nejhorší z USU, největší s tím NKU a nebo jak se to jmenuje, NBU. No, to znám. A nedostanou ji kvůli takovéhle kravině. Ale to, že oni projdou, proto tam jsou, tak potom můžou blbnout, ale to, o tom vůbec bych sem nechtěl hovořit. Já jsem chtěl hovořit o tom, že tam ti vojáci nejdou z rozkazu, ale oni se tam cpou kvůli penězům. Protože ta roční mise je výdělek asi 1 000 000 korun a jsou placený v dolarech. Tady ano, doma jim jde v penězích jenom nějaká výplata a tam to všechno jim jde na speciální úsek, jak účet, jako všelijaké náhrady a tak dále. Je to kšeft pro ty kluky. Je to žoldáctví. Jsou to žoldáci, přesně tak. Tak jo, díky moc. Hezký den, naschle. Naschle. Tak já to tady musím vypnout a dokončil bych teda to o té kandidatuře. Takže to pro ty, kteří tam pídí, jestli je to pravda nebo není pravda, je to pravda a já v tom nevidím vůbec nic špatného. To je další věc, protože oni mě tam napadají, že nejsem nestranný a novinář. A naše rádio, že není nestranné. Zase projevují naprostou neznalost věci. Protože lidi, kteří se v této sféře pohybují, tak vědí, že absolutní objektivita nebo snaha o objektivitu patří veřejnoprávním médiím placených z daní občanů, protože ty poplatky na televizi a na rádio jsou daně, nic jiného. Tyto veřejnoprávní média by měla být naprosto objektivní. Měla by uvádět všechna fakta bez ohledu, ze které strany pocházejí, padni komu padni. Neděje se to. Tam nevidíte ani jednu informaci v televizi, že v Německu byly 100 000 manifestace proti migracům. To tam nevidíte, že byly v západním Belgii, v Holandsku demonstrace proti migraci. Taky takovou informaci tam nedostanete. A přesto jsou to média, která by měla být objektivní. Soukromá média, prosím, jsou takzvaná angažovaná média a podporují určitý druh směřování politiky. Stejně tak svobodné rádio. A protože my jsme vlastenecké rádio, jede nám o naší zemi, o naší vlast, o náš národ, o naše děti, vnuky,
v mém případě i pravnuky, tak my podporujeme všechny relevantní hnutí a strany, které směřují stejným cílem. Říkám schválně relevantní, protože pak jsou tady ještě takoví vlastenci, kteří, jak říká Soňa, jsou maštěnci a kteří si z toho chtěli udělat kšeft. A mě třeba zarazilo, já jsem považoval a považuji za jednoho z rozumných těch aktivistů, kteří vystupují na těch jednoho z mála na těch veřejných demonstracích a těch akcích, tam nechodí žádný lidi. A to byl Zdeněk Chytra, protože ten hovořil se znalostí věci, protože dělá v Německu a ví, o čem mluví, protože to tam v tom žije. A teď mě zarazilo, že on prohlásil, že pokud se mu nepodaří tady změnit tu islamizaci, zabránit islamizaci České republiky, takže odsud bude muset odejít. A to mě jako zarazilo. Za prvé, Zdeněk Chytra není člověk, který by mohl cokoliv udělat. On by se mohl obrátit na politiky. On není politik. On je to aktivista. Aktivisti mají jednou jedinou možnost a to je veřejně burcovat národ. Ale aby se něco mohlo stát, musí to udělat ústavní činitelé, zákonodárci. Musel by se obrátit na politiky a musel by se obrátit na politiky, kteří mají i v té sněmovně určitou váhu. Protože tam máte politiky, kteří tam jsou 4 roky a nikdo o nich neví, protože tam vůbec nevystupují a jsou tam takové jako šedé myšky. A potom prohlásí, že pokud se mu to nepodaří, takže bude muset odsud utéct, emigrovat někam, kde by žil svobodně. Já si říkám, sakryš, vždyť on žije v Německu. Tak už je v Německu, už je pryč, už není v České republice. Nicméně opakuji, Zdeňka Chytru považuji za jednoho z nejrozumnějších aktivistů v současné době, pokud ne jediného. Ti ostatní to vůbec nejsou partneři k diskuzi. A dostávám se tímto k dalšímu takovému problému, protože jsem osočován, že jsem odmítal chodit do všelijakých diskuzních pořadů. Ano, odmítnul jsem 2x České televizi, jednou to, 3x. Dvakrát to bylo u paní Jilkové, protože nesnáším, když mi skáčí někdo do řeči, já to nedělám, nebo se o to aspoň snažím, a nesnáším, když to dělá někdo mě. Paní Jilková to dělá velice ráda a velice, řekl bych, razantně, protože ona nesmí připustit, aby tam zazněla pravda. Jakmile tam někdo začne říkat něco, co se jim nehodí do krámu, tak ho okamžitě přeruší a přeřve. Tak proto jsem to odmítnul. Stejně tak jsem odmítnul jít do pořadu Reportéři ČT, protože to jsou dělané reportáže na objednávku, vůbec nerespektují objektivitu a skutečná fakta a pravdu a mám to taky z vlastní zkušenosti. Takže to jsem také odmítl. Pak jsem odmítl člověku, kterého ani neznám, jakýsi pan Cemper, který potom si vymýšlil, že házíš kýble špíny. No ale s takovými lidmi nikdo ze Svobodného rádia se do nějaké diskuze pouštět nebude. A já vám řeknu proč. Protože pokud diskutujete s člověkem na úrovni, tak dokáže akceptovat fakta. Dokáže akceptovat a tolerovat rozdílný názor a postoj. Tihle ty lidé, ti sluníčkáři, konkrétně tenhle ten pán je zelený, nějak zazelené, tak tito lidé zásadně, a to si všimněte, zásadně zaprvé netolerují jiný názor, řvou si pořád jenom ten svůj, za druhé, když jim dáte neoddiskutovatelná fakta, taky na ně neberou ohled a furt si mnou to svoje. Zkrátka, s takovými lidmi
se nemá cenu bavit a jak to říkám já, není to teda z mé hlavy, toto prohlásil kdysi prezident Klaus a mně se to líbilo, takže to používám. Tyto lidé jsou mimo moji rozlišovací schopnost. Takže to je ta otázka taky, co nám tady kolikrát vyčítají a vyčítá to kde kdo, proč jsem nešel tam a tam. Protože s těmito lidmi je ztráta času jednat. Ztráta času. Takže to bylo, teď mi přišla SMSka, tak se na ní podíváme. Dobrý den, pane Kapola, chci se optat, proč si myslíte, že jsou lidi k sobě sobečtí, lakomí a lživí víc než za dob socialismu? Kterou zemi byste volil, kromě České a Slovenské republiky, jako svou druhou domovskou zemi? Folklor, krajina a tak dál. Chci se optat, jestli došel malý dárek pro Svobodné rádio z Kréty. Díky za Svobodné rádio, jste výborní, Michal PS Brna. Pane Michale, došel, děkujeme moc krát, udělal jste nám radost, hlavně Soně, která to má ráda. Takže udělal jste nám radost, děkujeme moc a doufám, že vám budu moc poděkovat i osobně, že se někdy uvidíme. Takže dále došel, moc krát děkujeme. Došel ale, představte si, že došel v úterý, to znamená den po vysílání tohoto pořadu, no a v dalších pořadech jsem o tom hovořit nemohl, takže jenom jste se připomněli, abych o tom stejně hovořil. Děkujeme moc. Tak a proč si myslím, že jsou lidé k sobě sobeští, lakomí, lživí víc než za dob socialismu? Víte, já vám to řeknu úplně lapidárně. Když budete ve společnosti lidí, kteří budou mít všechno stejné, kteří budou mít plus minus nějakou korunu stejné mzdy, kteří budou mít plus minus stejné auto, stejnou televizi, budou bydlet ve stejném paneláku, tak tam se ta závist neurodila tolik, protože nebylo na co. Teď, po tom podvodu v 89. jsou lidé, kteří jsou schopnější, umějí se víc otáčet a to neříkám, že kradou. To v žádném případě ty takové lidi, kteří kradou a dělají podvody, ty já vůbec neuznávám. Ale dejme tomu šikovný automechanik si dneska, který má přístroje, tu elektroniku, že i ty auta s tím počítačem může opravovat, tak ten si vydělává slušné peníze. No a tak si za ty slušné peníze třeba postaví baráček, dá si k tomu bazén, aby se mohl vykoupat. A ty ostatní, ti, kteří se takhle nesnaží, nebo to neumějí, no tak začnou závidět. To je právě to, proč teď v současné době se hodně závidí a to proto, že se tady vytvořily rozdíly. Rozdíly ve stejné společenské vrstvě. Dřív to byla taková ta nižší střední vrstva, všichni jsme měli stejné. A teď i v této nižší střední vrstvě, tu vyšší střední vrstvu považuji profesory, umělce a tak dále, tak tam to je ještě horší. Ale i v této nižší střední vrstvě jsou velké rozdíly a to vede k závisti. Proč jsou lakomí? Víte, jak kdo? Já mám zkušenost takovou, že ti, co mají hodně peněz, tak jsou lakomí a chtějí ještě víc. Ti, kteří mají málo peněz, anebo mají peněz o něco víc než málo, tak ti lakomí nejsou. A je to vidět na našich posluchačích, protože my nemáme posluchače z řad z bohatlíků nějakých a to. A podívejte se, naši posluchači přesto nám na provoz rádia peníze posílají. Takže nejsou všichni lakomí. A ještě jednou děkujeme za všechny, kteří jste nás podpořili v minulém měsíci a opravdu jste nám udělali radost a děkuji i těm, kteří klikáte na ty reklamy, i když to jsou s tím problémy, jak jsme se dneska o tom povídali. Takže to je ten rozdíl, proč tady jsou lidi na sebe jako psi. A ještě jeden, tady je velmi důležitý aspekt. Sledujte televizní pořady, filmy
a uvidíte, že k tomu jsou lidé vychováváni. Víte, co se říkalo za minulého režimu? A říká se to i dneska. Když chceš se dozvědět, vedoucí nějaké skupiny lidí a chceš se dozvědět o tom, co se mezi nimi děje, tak jednomu dvěma dej víc než těm druhým a uvidíš, jak začnou na sebe práskat. Ze závisti, že ten druhý má víc. A rozhádaj se jako psi. Platilo to za socialismu, platí to i dneska. Je to klasický český, bohužel, fenomén. Tak a teď, kterou zemi bych volil, kromě České a Slovenské republiky, jako svou druhou domovskou zemi? Jednoznačně Austrálii. Jsou tam úplně jiný lidi než tady. Právě, že jsou tam lidé srdeční, aspoň byli před. No, ono už je to 18 let, ježišmarja, toto letí. A tam se mi strašně líbilo a za prvé to je krásná země a za druhé tam byli opravdu fantastický lidi. Takže já bych teda nikam neodešel, ale tam, kde se mi nejvíc líbilo, takhle, co jsem byl, tak to bylo právě tam. Tak, pane Michale, díky za zavolání, to bylo k tomu vašemu dotazu. A teď se podíváme na vaše maily. Přišlo jich hodně. Tady mi poslal Vladimír Jirásek z Pardubic. Dobrý den, pane Kapal, co říkáte na TV Barrandov, že tam zůstal sám Soukup a teplouž Matmusil řeší mezilidské vztahy? Víte, já napojení na televizi Barrandov nemám. Vím o tom, že teď o prázdninách se tam nedělají politické pořady a vím to od Tomia Okamury, že až od září se zase začne dělat pan Soukup ty svoje publicistické pořady. A to, že tam vyhazoval nějaké lidi, víte, já jsem se dozvěděl, ale znova říkám, nemám to nějak ověřené, protože tam nemám žádné napojení, ale vím o tom, že mezi těmi moderátorkami a moderátory, tak tam jako všude ve všech médiích, tak tam panuje veliká nevraživost a veliká rivalita až nenávist. Takže pokud se tam stane, že se tam dvě moderátorky nebo dva moderátoři, já nevím, takhle k sobě chovají, tak je lepší vyhodit oba dva. Takže nevím, a já, abych se vám přiznal, tak na televizi Barrandov jsem se díval jenom, když byly ty politické pořady, například o pořadech od České televizi, na to jsem se rád díval, protože ten byl až po našem vysílání, ale jinak na ty další pořady se tam taky nedívám. Jednou jsem viděl pořad, byla tam, myslím, Heidi Janků, a řešili se tam nějak manželem a něco takové hnusoty, že jsem to musel vypnout, protože jsem říkal, to snad není možné, že ti lidé se jdou o těch soukromých věcech tam bavit do televize před posluchači. No, nekoukal jsem na to. Tak tady Mirek z Kralup, a to přečtu. Dobrý den, pane Kapale. Ještě k situaci v Itálii. Podle mého je to jen další podvod na lidi. Vím, že nic nejde hned, ale Salvini podle mého vůbec není proti migraci. Téhle vládě jde jen o to, aby migranty odsunula dále do Evropy a mohla brát další. V podstatě prosazuje původní německý plán na přerozdělení, ale jde na to chytřej, než vydláší Němci. Oni dají pohlazení a cukříček, škemrání u Babiše, proto pozdravují Českou republiku a mají medová slovíčka. Po volbách v Itálii byla Monika Piloni na SVCS a na opakovanou otázku, jestli budou posílat migranty dále do Evropy nebo domů, nedokázala odpovědět jednoznačně. Kroutila se jak had. Vyzněla velmi nevěrohodně. Zatím se loučím a přeji mnoho úspěchů ve vaší práci. S pozdravím, Mirek z Kralup. Tak, pane Mirku z Kralup, musím vám to trošku vysvětlit. Když byla na tom SVCS, tak Monika Piloni byla v týmu Matea Salviniho. Tak v té době ona nemohla předjímat, jak se k tomu Lega jako strana postaví té migraci
ale předvolebním retorice tvrdili, že chtějí je dostat pryč. Tady u nás to prezentují lživě, prosím. Tady se to u nás prezentuje tak v médiích, mainstreamových médiích, v České televizi a na mainstreamových serverech, že Salvini a Lega chce migranty z Itálie posouvat k nám do Čech a dál do Evropy. Ale ona to tak není. Ono to tak není. On tvrdí jednu věc. My jsme si je sem nepozvali, pozvala je sem Angela Merkelová, tak proč bychom my teď měli nést všechny náklady na ty migranty sami? Nebo povětšinou, protože Itálie byla cílem. A to, že nechce migranty, že chce dát pryč, aby přijímal další, to je zásadní omyl. Podívejte se. Dneska už tam platí na veškeré přístavy italské zákaz přistávání lodí s migranty. Ty lodi tam nesmí přistávat. Dokonce tam bloudila několik dní ta loď Aquarius, než ji přijali ve Španělsku. A Španělsko je to, které chce přeposílat dál migranty do Evropy. Itálie ne. Itálie nechce ty migranty přijímat. Minimálně 500 000 jich chce deportovat a prověřovat opravdu, aby to byli jenom ti migranti tam nechat, ty migranty, kteří utíkali před válkou. Takže to, jak se tady tvrdí, že Salvini chce, aby jsme si brali my jejich migranty, aby mohli oni brát další, to je manipulace mainstreamu, protože Salvini je protimigrantský založená strana, vyhrála to volby, tato strana, a má to strašně těžké, stejně jako v Americe Donald Trump. Pane Mirku, musíte si uvědomit, že tam má prezidenta, který je Merkelovec, socialista, marxist, neomarxista, který třeba když tam zakázal přistát té vojenské lodi, které americké vojenské dopravní lodi, to je loď, která vojákům americkým všude na světě dopravuje materiál a tak dále, a přiveze tam migranty, tak tam Salvini jako ministr vnitra zakázal přistát a prezident jako nejvyšší ústavní činitel to povolil. Jde proti Salvinimu. Salvini má problém i s premiérem Contem, protože Conte je velice umírněný člověk a dívá se. To je člověk takový, který by chtěl zůstat za dobře s těmi i s těmi. Takže Salvini to tam má opravdu velmi těžké. Jenomže on nevyhrál ty volby tak, že si mohl diktovat složení vlády a proto nemohl být premiérem. Protože by mu to ti ostatní, třeba pěti hvězd hnutí a Forza Italia Berlusconiho, by mu to neschválili, jeho premiérování. A tak tam museli udělat kompromis, dali tam Conteho a Matteo Salvini se spokojil s ministerstvem vnitra a udělali to na poslední chvíli jenom proto, že tam hrozil v podstatě nové předčasné volby. Tak je lepší, když to udělali takhle, než kdyby čekali na předčasné volby, které by byly možná ještě více zmanipulované, protože všechny volby v Evropě a vůbec na světě jsou zmanipulované. A když ty strany dostanou už tolik, že to nejde až tak zmanipulovat, tak se jim snaží aspoň ubrat. Takže takhle to je s tím, s tou Itálií. To, že oni si tam vemou nějaké lidi, tak víte, jak se to dělá. V té Itálii je ohromná nezaměstnanost. Mladí lidé tam neseženou práci. Máme tady kousek, Soňa má známou svoji klientku, která se v Itálii v Římě se vdávala a nakonec i s manželem Italem přesídlili do Čech, protože vůbec tam nesehnali jako vysokoškoláci a na renomovaných školách nesehnali práci, tak se vrátila ona domů a tady práci sehnali oba dva. Tak, tak se to dělá tak, že tam ti lidé potřebují peníze.
Přijede tam televizní štáb a protože ten televizní štáb je proprezidentský, jako u nás máme televizní štáby protizemanovské, tam se jí dá nějaký peníze, nějaký to euro a oni tam řeknou to, co ta televize chce. Takhle se to dělá. A z toho vychází, lživě vychází náš mainstream, aby manipuloval veřejné mínění. Je to lež. Salvini a Liga, dřív se to jmenovalo Liga Severu, teď už jenom Liga, Lege, nechce své migranty pouštět někam jinam. Ona chce, aby si je rozdělili ty státy, které je tam zvou. To znamená Francie, Norsko, Švédsko, Německo, o České republice, Maďarsku a vůbec V4 nebylo ani slovo. To tvrdí Evropská komise, která chtěla přijmout zákon a Juncker zase byl zase někdy nějaký postižen ischiasem, asi 40% podle mého, tak tvrdí, že chtějí přijmout zákon, že budeme muset V4 přijímat daleko větší množství imigrantů než ty západní země, protože ty už jich tam mají dost. Já si myslím, že pokud bychom tohleto na to přistoupili, tak by to byl náš konec. Ale přesně tady na tom vidíte, jak se to manipuluje. A to je k té Monice Piloni. Víte, jestliže ona je člověkem, který je v blízkosti Matea Salviniho, byla v jeho štábu, tak ona nemůže říct, oni to udělají tak nebo tak. Protože to nebylo rozhodnuto v té době, když byla na tom vysílači. U nás už mluvila jasně a mám dojem, že začátkem září se Soňa domlouvala na dalším pořadu navíc, a to je ten rozdíl mezi námi a jimi. U nás to jsou živé pořady, nejsou to předtočené 14 dní, až 14 dní vážení staré pořady. Takže ten pořad, jestli vysílají po volbách, tak on byl možná, když probíhaly volby, já nevím. Já to nesleduju, ale jsou až z vlastní zkušenosti vím, že tyhle ty pořady od toho člověka jsou až 14 dní staré. To znamená, je to z publicistického hlediska naprosto nepřijatelné. A navíc tam nemají lidi možnost telefonovat a ptát se přímo. Tady, jak jste viděli u nás, ano. Takže s počátkem září bude dělat Soňa další pořad s Monikou Piloni. Už se o tom domlouvají, protože jsou spolu ve styku a jsou se z nich staly kamarádky v podstatě. A tu otázku, jak se dívá Itálie na přerozdělování migrantů, tu tam řešili a budou ji řešit potom veřejně v rádiu. Takže to pro Mirka Skalup. Tak já se podívám na další. Tak tady nám poslal Václav Lukášek hezký mail. Udržet si svou nezávislost a svobodu, identitu, možnost ovlivnit chod událostí a spolurozhodovat o budoucnosti své i svých dětí a vnoučat. Ano, čti a prověřuj. Program SPD je nejblíže pravdě. Já s panem Václavem Lukáškem plně souhlasím, protože kdyby ten program SPD nebyl můj šálek kávy, tak bych je tolik nepodporoval. Ale opravdu SPD je jediná strana, která u nás myslí na tento národ, na lidi, kteří tady žijeme. Jediná strana. Jendo, já tě zdravím, ahoj. Ano, já tě, Vladimíre, zdravím také ohromně a moc. A jsem zase sedím teďka na Wi-Fině před hospodou Moravici, protože do Opavy jsem nemohl dneska jet, to mám tam navštěvu, ale tvůj pořad to asi nedám vzít, takže to sleduji jako. Děkuji ti za to, bylo tam moc zase dobrých a pravdivých zpráv, jako vždycky. Ano. Tam ujít. Ahoj, no, poslouchej, já mám jenom jednu takovou věc, Vladimíre. Jak je to s tím setkáním? Už o tom něco víš? Bo si říkal, že dneska bys mohl být termín nebo něco? Ano, ano, vypadá to špatně a z jednoho prostého důvodu, protože
začátkem září to, to nejde. A potom má Soňa nějaké povinnosti, nebude moc 14 dní mluvit, protože jde na takový zákrok a nebude moc mluvit. To znamená, že nemá cenu, abychom tam dělali schůzku nebo sjezd, sraz rodiny Svobodného rádia a Soňa by tam nemohla, protože se budeme se četřit. Začátkem října jsou volby. No, ano. A to znamená, že ty jsou 5. a 6. a druhé kolo senátních voleb je 12. myslím. Takže uděláme, je mi to líto, ale budeme to muset udělat až ve druhé polovině října. Až druhá polovině října, ano. Jo? Protože ano, abychom dobré. Udělali setkání Svobodného rádia a Soňa tam nebyla, to je nesmysl. To by bylo hloupé, no to je jasný, že to nesmysl. To já absolutně chápu, protože to abych tam ani nejel, protože tam se byt šitří. Přesně tak. Tohle, co jí budou dělat, je naplánované dlouhodobě. Ano. Takže bohužel se to nedá stihnout a musíme to nechat až po těch volbách. Ano, jo, no, snad to dopadne i tak dobře všecko, a i v tom říjnu, teď může být ještě pěkné počasí. Já si taky myslím, loni jsme to měli 13. října a bylo to pěkný. A bylo to fajn, ano, bylo to vynikající. Přesně tak, takže no. Uvidíme. Až bude termín přesně, dáš ho zase na vědomí. Dám to na vědomí, bude to napsané i na našich stránkách a budu to říkat několikrát, ano. Ano, ano, děkuji ti, Vladimíre. Děkuji za to, no. A budu poslouchat dále ještě chviličku, já tam mám navštěvu, víš, já jsem utek. Aha, jasný. Protože já to musím si poslechnout, já jsem na to zvyklý, no. Jasně. To je moc důležité, no, tak aspoň něco ještě si poslechnu, protože jsem si vrátit, až mi jednou neutečko, nenadávám. Jasně, jasně, jenom měj se hezky. Tak si archivu poslechnu, ano, taky pozdrav Soničko, ať se jí daří, no, a to všechno dopadne dobře. Dobře, jasně. No. Tak jo, no. Ahoj. Tak jo, a jo, ještě jsem se chtěl zeptat, ještě ti to přišlo nebo nepřišlo ten dopisek? Ježiš, já jsem se tam dneska nekoukal, já se tam musím podívat. Nevadí, o to mi jde jenom, o to, aby to došlo. Jo, já se podívám, dneska na to nepodíval. Dobré, jo. Tak jo, ahoj, ahoj, ahoj. Tak to máme Jendu z Opavy, já vemu další. Tak SPD bude kandidovat v senátních volbách ve všech 29 volebních okrscích. Otázka je, zdali všichni ti kandidáti budou velmi kvalitní. SPD věří, že ano. Tady jsem dostal dopis o tom, že by měl kandidovat jakýsi lékař, který zve do svých lázní hlavně arabskou klientelu a to se lidem nelíbí. Ptal jsem se na to Tomia, Tomio odpovídal, že on žil v Riádu, asi 10 let tam dělal lékaře, takže tam má velmi mnoho movitých známých, tak podnikání je jedna věc, politika prý druhá, takže on tam zve ty bohaté Saudi, aby mu ty lázně prosperovaly. Nicméně já se domnívám, že asi tento člověk zvolen nebude. Takže to je můj názor. Pak další takoví ti notoriští nadavači a závistivci na SPD, kteří se po jeho zádech chtěli vyšplhat k funkcím a ono tím to nevyšlo, tak se smějí, že SPD bude kandidovat asi ve 200 obcích jenom a že těch obcí je tady přes 6 tisíc. Já bych chtěl vědět od těchto lidí, jestli zjistili, v kolika obcích budou kandidovat ostatní parlamentní strany. Protože to není v lidských silách obsadit kandidátky ve všech obcích
všech 6500 obcích v republice, nehledě na to, že v těch malých obcích, ale i v těch větších, třeba v okrscích, v pražských okrscích, několika kandiduje jenom jedno společné hnutí, takže tam je jasné, že to hnutí nějaký, že se tam ty občani utvořili, takže to vyhraje. Tak na těch menších obcích ty strany nemají šanci, tam většinou vyhrávají lidé, kteří si udělají pro ty volby nějaký spolek nebo občanské sdružení nebo něco takového. A na těch menších obcích to je skoro, řekl bych, 95% tam jsou tyto místní skupiny lidí, které se tam do těch radnic dostávají. Ale těhle těm lidem, kteří se tam vysmívají, bych se chtěl zeptat, jak by mohli ovlivňovat SPD dění v republice, třeba v obci, která má 400 občanů nebo obyvatel. I takové obce mají volby. A proto to je směšné, to, co říkají tyhle ty. Tomio si vybíral, nebo SPD si vybírala poněkud větší okresní, krajská města a takhle, kde už to není. A ještě jedna věc. Komunální politika na těch malých obcích, tak ta je naprosto jiná než v těch větších městech. Na těch obcích, tam, jak říkám, většinou se tam dělá jedna kandidátka, všichni se tam znají, táhnou za jeden pro vás a nehrajou si tam na politiku, ale starají se o obec. Když to v těch větších městech, 15-20 tisíc a vejš, tam už to je podobné jako v parlamentu. Tam už se dělají frakce, tam už se politikaři, tam už se bojuje jedna frakce proti druhé frakci, koalice proti opozici a tak dále. A tam už to je opravdu o té politice a o tom umění možného, jak to nazval Machiavelli. A tam v těchto obcích většinou SPD kandidovat bude. Jak uspěje, bude něco jiného. Jo, tak tady, jestli nás jen do ještě sajdle posloucháš, tak teď mi Soňa přinesla zásilku, tak to dorazilo. Teď mi ji sem přinesla. Takže děkujeme moc, hned jak dneska dovysílám večer, tak se na ní podívám. Takže to je k tomu, k těm volbám. Tak tady mi napsal pan Pavel, že jsou naše neschody mezi jiným rádiem, jsou mu ukradené. Jo, já teda nevím, já s majitelem Svobodného vysílače Pavlem Hlávkou mám docela korektní vztahy a nemám proti němu to nejmenší. Já nemám rád svinstva a nemám rád lidí, kteří ty svinstva dělají, a s těmi lidmi já teda spolupracovat nemůžu. Ale jinak proti ním nic nemám. A tak tady mi napsal, že se budou v pátek hovořit s panem VK o současné poloze lodi Aquarius. Nebo jestli to tam už bylo, já nevím, já to neposlouchám. Takže já nevím, jak je to s tou lodí Aquarius. Já to nepovažuji za tak důležité, protože to je jedna z lodí, která patří německé neziskovce, která dělá ty za peníze samozřejmě, převáží ty migranty, jenomže takových lodí je tam nespočet. A navíc jsou tam gengy, které jim dávají ty motorové čluny s těma motorama, těch je tam daleko víc než těch velkých lodí. Takže takhle. Tak vemu Pepu ze severu. Pepo, já tě zdravím. Krásný slunný den, vážený pane Kapale, zdravím celý tým Svobodného rádia a posluchače, hlavní posluchače. A já se chci vrátit k té závisti, no. Je to takový velký problém právě v té dnešní době, protože lidi už si pomalu dneska závidějí i zmrzlinu. Ano. Takže je to opravdu velký problém a já právě osobně díky bohu jsem závist nikdy nepotkal. Takže
Já opravdu nejsem právě takovýhle typ člověka. Já nikdy nikomu nic nezávidím. Nikdy. Jako nikdy jsem to neměl, aby si řekl, hele, ten má něco a tohle. A já to nemám, já jsem si to nikdy neřekl, tohle, nikdy. Prostě já si říkám, že s poctivostí člověk dojde, nejdál dojde, to mám po tačkovi, a vždycky si říkám, no tak když budu ještě dalších třeba 20 let poctivě pracovat, tak si třeba ten bazén taky jednou postavím. A takhle já třeba přemýšlím. A nevadí mi to, akorát mi to je líto vůči dětem, jo, že jim to nemůže člověk dát, ale to je zase něco jiného. Ale říkám, ta závist, to je strašný dneska. To je strašný, co se děje. Jedna věc. Dětem se místo toho, aby se jim dávali, a to je taky chyba současných rodičů, oni si ty děti kupujou nákladnými dárky. Ale nedávají jim třeba to, co jim dáváte vy, a to je evidentní viditelná láska. Jezdíte na sraz, vezmete sebou syna, jste s ním neustále. Do přírody, tak, my chodíme pořád a to do je mnohem víc pro rozvoj toho děcka, než nějaký hmotný dárek. A to je právě chyba většiny současných rodičů, že oni ty děti namísto, aby jim dávali lásku, tak si je kupují nákladnými dárky. A to je špatný. To je lepší tak, jak to děláte vy, tak je to správný. To je bez diskuze. Tak jo, tak děkuju a ještě chci poděkovat, protože poslouchám od začátku, tam byl Tomio, poslouchal jsem i živě ten večer, i toho pána z Kanady. A musím pak říct tu jeho odezvu, že absolutně neměl pravdu, jo, že prostě šlapal si tam sám na jazyk, protože oni tady bojují proti islámu, tohle OK, a pak se vlíká na SPD, ale tady o to nejde, ale tady jde o to, že on tam osočuje, když vidí, jak ta funguje ta cenzura, jo, on tam osočuje, to mě, že mu to nedošlo, jo, že nějaký balíček nepřevzal, ale teď víme, nebo e-mail teda, ale teď víme, že kolik e-mailů i nám posluchačům nepřijde, jo, a protože ta cenzura je prostě od toho 2017 hodně přitvrzená. A teď konkrétně, co prošlo Německem v 18, tak je to ještě horší, že jo. A díky za to, že jste mi to připomněl, Pepo. Já jsem o tom chtěl hovořit a zapomněl jsem na to. Díky, že jste mi to připomněl, já se k tomu vyjádřím. Jo, tak já budu poslouchat. Děkuju všem, celým týmu a jsem s váma. Poslouchám. My to víme, my jsme zase s vámi. Naschle. Tak vážení, to je přesně, co bych vám chtěl, já jsem to zapomněl, ještě, že mi to Pepa připomněl. Když tady byl Tomi Okamura, volal jakýsi Josef Růžička, pak jsem viděl s tím, že mu vyčítal, že ho zval Jiří Černohorský na demonstraci a on že ani neodpověděl, já nevím, co ještě. Tento člověk je, potom jsem viděl to video, bylo to něco hrozného, a já jsem si uvědomil, že je to cikán, který do Kanady ujel kvůli dávkám. Pravděpodobně. A on si, jako každý dneska má možnost si natočit videa a dát si je na YouTube, tak on si myslí, že když on tam dělá ty svoje, ale rozumíte, neskutečně hloupé řeči. Neskutečně hloupé řeči naprosto nevzdělaného člověka, tak on vyčítá Okamurovi, že ho zval Černohorský na nějakou demonstraci a on, že tam nepřišel, ani se neomluvil a ani se neozval. Tento člověk, já si říkám znova, já když jsem ho viděl, mě to Martin schválně přeposlal to video, jo, tak jsem se na něj jinak, ani mě to nenapadlo. Tento člověk ani netuší, že Tomio Okamura je jeden z nejvyšších ústavních činitelů této republiky. Je to místopředseda sněmovny parlamentu České republiky. Má právo na ochranku, má právo na auto s řidičem 24 hodin denně. A tento člověk by měl reagovat na pozvání jakéhosi aktivisty, který je nulou, který není ničím,
To by znamenalo, že když někdo zavolá prezidentu republiky, já tady mám 30 lidí na náměstí a já k ním tady plamenně hovořím a vy jste povinen sem přijít a podpořit mě. Vidíte, jaký je to nesmysl a paradox? Tam se vůbec nejednalo o to, jestli ten Tomio tam to dostal, nedostal. Ale co on hovořil předtím? Že je proti tomu, aby ti, kteří nechtějí pracovat a mohli by pracovat, aby byli seškrtáni na maximální možnou míru jejich dávky, sociální dávky, aby se nestávalo, že mladí zdraví cikáni dostávají 30 tisíc pro nic za nic a nepracujou. To byl ten důvod, proč, a zaobalil to ten pán z toho hosty Kanady, proč nadával na toho Tomia, protože šel proti jeho lidem, protože nemá rád takovéto lidi, kteří parazitují na naší společnosti. Podívejte se teď na Chánově. Tam se bude muset zbourat to sídliště, které bylo nové, nově postavené. A dostanou kontejnerové byty, vybavené, totálně kompletně vybavené. A já se ptám, proč? Nedávno jsem četl případ, jak starší lidé dostali se do dluhové pasti, přišli o práci, nestačili platit nějaké hypotéky nebo co a byly na ně exekuce, tak se chytli za ruce, vážení, a skočili ze 7. patra. A tady na druhou stranu, a byli to totiž Češi, gádžové, a tady na druhou stranu jsou lidé, kteří se vytahují tím, že a to jim je 40 let, že ještě ani hodinu v životě nepracovali. Oktávkou a řetězí zlatý na krku. Takže to byl ten důvod, proč ten člověk tak nenávistně hovořil. A druhá věc. Víte, jsou vlastenci, kteří jsou v zahraničí. A jsou taky vlastenci se zahraničí, kteří jenom o tom kecají, ale aby tady šli a tady pracovali pro tu vlast, to je ani nenapadne. Tak teď tady přišel telefonát, slyšíme se. Ano, pane, ano, samozřejmě, pane Kapale, zase Václav, ale tohle ten pořad jsem sledoval také já. Také, a na to jsem chtěl se zeptat taky, protože tohle ten, jak si člověk, nevěděl jsem teda, že to, jak si... Cikán. Je to cikán. Ano, je to cikán. A nevěděl jsem to. Mě to bylo jedno celka, jedno. Já jsem s cikánama pracoval taky. Jako mistr, tak jsem měl taky. Ale pravdou je, že ještě tam lhal pravděpodobně, že kvůli tomu přijel do Prahy. To by bylo možná zajímavý prověřit, jestli, ale ono to nemá vůbec, to nemá smysl. Ale že určitě tady nebyl. Určitě to je jenom... Já to mám, Martin Dukát to má stažený celý ten pořad, co natáčel Žarko Raptor. No. A já se ho poprosím, aby se na to podíval, protože já mám taky dojem, že jsem ho tam neviděl. To je blbost, jako to je prostě jenom, to je cikán, který je, že, no, že vo všem a já nevím to. Ale mě prostě absolutně uráží některé věci, které někdo nám přidazuje, jakože jsme závislí, že jsme no prostě zloději, já nevím to. To je taková kravina. To je prostě ten mainstream a je to prostě zpracování lidí, že prostě my jsme ten vyvrhal jako společnosti. My jsme vlastně ty nejhorší. Všude jinde jsou lidi hodní. Není to pravda. Všude lidi okrádají si spolubližní v Americe ve velkým, co bychom si povídali. A všude jinde jsou lidi, kteří si pomáhají. Jako u nás. Je pravda, že po tom 89. roce se u nás doopravdy ta morálka těch lidí hrozně zkazila a já to vidím. Já jsem žil na vesnici a tady si všichni lidi pomáhali. A vidím, jak je to dneska. Jednak je to, dneska se sem nastěhovali jiní lidi, úplně to, no to vymírá samozřejmě, ale úplně nezájem.
vidím. Když jsme chodili do hospody, všichni soused šel, tak jsme šli do hospody. Já jako mladý, 18 letý, možná ještě vím, šel jsem na limonády. A šli jsme se starším nahoru a šli jsme v pohodě. Dneska vidím, jsem se něco přistěhovalo a oni chodí se psama do hospody. Ty psi pustí a oni mi kálí před to. A když jsem šel za starostou, tak řekl, no co s tím mám dělat? No v Plzni jsou na to ty a prostě co? On říkal, já jsem tam dal sáčky. A já už kandidovat stejně nebudu. Tak co? To je řešení. Ano. Je to těžký, no. Je to těžký, ale tak. na druhou stranu to podívejte se, oni dneska ty hospodští mají, tam se nesmí kouřit, takže si udělají... To není v hospodě. Já mám rád hospodu nebo takový... Ne, vy jste říkali, že jdou do hospody se psema. Ano, jdou do hospody, tam se zakouří, ale proč tam chodí se psem? A proč toho psa teda si nehlídají? Protože oni dolů jdou. No protože ten pes je důležitější než dítě. A jo, navodit, ne, to je prostě jich, asi jako, někdo, jako dneska je prostě auto, pes, já nevím co. Nevím co, ale to je jedno. Ale pravdou je, že ta morálka se hrozně zkazila. Je to hrozný, protože dřív by vyběh někdo a profackoval by ho tam. Já nevím, jestli jste starší než já možná, takže byste to měl vědět, že prostě to by si nikdo nedovolil, aby psa pustil před váš dvorek, aby mu tam se tomu vykálel. A oni našli jako já nevím co, ale to je prostě zajímavost naší doby. Dneska je prostě absolutní neúcta k někomu druhému. Absolutní neúcta k nějakému majetku. Je to tak, ano, máte pravdu. K čemukoliv. Máte pravdu, je to tím, že lidi ztratili k sobě cestu. Správně se to řekl, dřív si lidi seděli, třeba na návsi, povídali si dohromady, pomáhali si. Podívejte se dneska, ti staří, kteří takhle byli zvyklí se chovat, ti vymřeli, přistěhovali se mladí, povětšinou tady okolo Prahy Pražáci, kteří si v Praze držejí byt, pronajímají to cizincům, aby vydělávali, bydlejí na venkově. A ti už vůbec nemají k těm starousedlíkům vůbec žádný vztah. My jsme se na to malé město, taková velká věsnice, Stará Boleslav měla 5,5 tisíce lidí, tak tam jsme se skoro všichni znali. A bavili jsme se dohromady. A dneska tam už polovinu lidí neznáte, protože jsou tam úplně jiní lidé. Tam ti říkám, staří zemřeli, ty se tam nastěhovali noví, jiní a ty už si hrajou na svým vlastním písečku. Takže se i z těch vesnic stává takový ekvivalent pražských paneláků, kdy lidi neznají nejenom v celým velkým paneláku, ale ve svém vchodu ani neznají ostatní partaje. A teď se to právě stává i na těch vesnicích. Takže se nedivte, že ti lidé se kašlou na to, jestli se jim tady pes vydělá před Prahem. Mně se to stalo taky několikrát přímo před dveřma. Takže jsem to vzal do papíru a odnes jsem to před dveře té paní, protože jsem ji viděl a znal, tak jsem jí to odnes před její dveře a tam jsem jí to nechal. Dobře. A mě se si neporovám. A jinak vám chci říct, je to tohle v pořádku. To bylo jenom takový ten, ale pravdou je, že zajímavý je, že my teda speciálně u vašeho pořadu a když jsou nějaký diskuze, takže mi vypadává neustále zvuk. Nestává se mi to u pana Hlávky teda, nestává se mi to nikdy jinde jenom u vás. Nevím proč. No protože my nejvíc vadíme. Prosím? Protože my nejvíc vadíme. Asi jo. Je to šílen a je to... A ale teď mi to, teď mi to neukazuje. Nemůžete říct, že to je jakýma vlnama, bouřkama nebo něco takového. Ne. Protože já jsem na chalupě a mám spojení drátový. Prosím vás, ale dneska tady nevidím ani jeden výpadek. Vypadalo mi to třikrát během toho pořadu. Už
teďka. To je zajímavý. Tady vy to, no. Když to vypadne tady odsud od nás, tak to je někde po trase. Tady od nás, když mi to, tak mi to ukáže ten počítač, ale zatím to mi to neukazoval ani jedno. Ale já nepodezřívám vás, že prostě u vás jsou nějaký ty... Ne, tam se stává, že jsme napadaný přímo tady, napadaný ten náš provider, jo, že nám vypadává ten. To se taky stává, ale dneska ne. Dneska mi to tady neukazuje výpadek. Ale jako nelžu. No já vám to věřím, to se může stát. Tak nemám, no. Tak jo, helejte, volají další, tak díky moc. Tak Franta kamera nevydržel. Tak já tady přečtu zajímavé věc. Pamatujete se, jak jsem kdysi četl, a tak já mám ještě Frantu Kavernu. Tak zdravím, Franto. No, znovu Franta Kaverna. Já jsem se chtěl vyjádřit třeba k těm psům, jo. Já mám taky psa. A tak jako cikáni mají třeba jinou mentalitu a jsou mezi nimi výjimky, tak já vám říkám, že můj pes je tak vzorný, že byste se všichni divili. Ale vrátím se SPD a Tomio Okamurovi. Proč, když se řekne Tomio Okamura, tak každý hned vidí SPD. Samozřejmě, Tomio Okamura je předseda SPD, je to takový představitel, že jo, ale jestli Tomio Okamura nebude chtít vystoupit z NATO, tak to neznamená, že SPD nechce vystoupit z NATO. SPD má v programu, budeme prosazovat uzákonění širokého referenda jako nejvyššího projevu vůle občanů. Takže ať má Tomio, kterýho si jinak velice vážím, nebo kdokoliv jiný z SPD, jakýkoliv názor, tak rozhodující vždycky bude prosazení referenda, kde rozhodnou občané. No, on to tady ale jasně říkal, že pokud by se podařilo prosadit zákon o obecném referendu bez jakéhkoliv omezení a občani by rozhodli o vystoupení z NATO, takže SPD by toto respektovalo a podporovalo. To tady jasně řekl. No a to je právě třeba, aby si to všichni uvědomili a ne si mysleli, že když Okamura něco řekne, takže to říká SPD, to není pravda ještě. Podle mě. A ještě jsem chtěl říct, máte k tomu něco ještě? Ne. Ještě jsem chtěl říct, že podle mě jako jenom špatný politik nerespektuje svobodné volby, ve kterých občané vyjádří svoje názory a přání. A pokud tedy premiér nerespektuje volby a do vlády si natáhne stranu, kterou občané odmítli, tak je to podle mě špatný premiér a nelze mu věřit. To je tak jenom... Tak zaprvé on tu stranu tam nenatáhl, ona mu byla poručeno, aby ji tam vzal, protože Merkelová mu to poručila a víme, že kdyby se Merkelová prostavila proti Babišovi, respektive Babiš proti Merkelové, tak by přišel o největší kšeft v Německu a v západní Evropě, co si budeme povídat, už jsem o tom hovořil kolikrát. No, to se ví. A druhá věc, je to při těch špatných premiérech, je to nejhorší premiér, kterého jsme tady měli od 90. roku, protože ten už ani se nesnaží působit seriózně. Ten si z nás dělá vyloženě dobrý den, když nechci být sprostý. Protože jeden den řekne něco, druhý den řekne naprostý opak, lavíruje a dělá to jenom proto, aby si udržel přízeň, ale přitom faktické kroky dělá proti tomuto národu a proti této vlasti, nebo proti této zemi. Je to, já ho považuji za nejhoršího premiéra a tuto vládu za nejhorší vládu z historii České republiky. Já jsem někde čet, že Babiš řekl svým, jak já říkám, slídilům, vyražte mezi lidi a zjistěte mi, co lidi chtějí, ať to pak můžu říkat. Samozřejmě před volbama, že jo? No jistě, to je přesně ono, vemte si jenom... A proto teďko říká něco úplně jiného, než co říkal nedávno, jak říká i Tomio Okamura. Ano, je to tak. Tak jo, Franto. No, dám zase prostor. Mějte se hezky. Tak a já tady přečtu, jsme mluvili o Babišovi, jeho pravou rukou je pan Jaroslav Faltýnek.
Pamatujete se určitě, jak jsem tady četl 29 funkcí někdejšího sociálního demokrata Haška, hejtmana jeho českého, který měl 29 funkcí a všechno zvládl. Tak 22 funkcí, už se k tomu blíží, k tomuto rekordu, má pan Faltýnek. A já vám je přečtu, ty funkce. No, nebudu číst, protože to jsou zkrátka 22 člen, počkejte, 21 funkcí má. 21 funkcí má tento člověk a všechno to zvládá. Jaroslav Faltýnek, ano. Tak já tady vemu telefon, pak to možná přečtu ty funkce. Tak, mi to nechce. Tak, slyšíme se? Slyšíme, dobrý večer. Dobrý večer. Můžu mluvit? Ano, už jste ve vysílání. Já mám takový, já tady Julie, já mám takový dvě obavy, nebo řeknu vám to, co si myslím a možná mi to vyvrátíte, vysvětlíte. Když koukám na pana Okamuru, já ho teda volila, jo, ale prostě když na to koukám, na ten zákon, jak on chce ohledně toho referenda, tak není to pro nás už pozdě v momentě, kdy tady můžou volit i ty, co přijdou od buďkoliv, jakkoliv a tak dále. To je první moje obava. A druhá moje obava, jestliže by se mu povedlo prosadit ty sociální opatření, co se týče té nepřizpůsobivé menšiny, blablabla, aby to nebylo zneužitelné potom vůči němu i vůči nám, tím, že by se řekl, že to je rasistický a že to bude platit tím pádem plošně pro všechny. Tak to jsou moje dvě obavy. Tak ono to bude. Tak za prvé, on se snaží prosadit zákon o referenda už 5 let. O tom referendu. To já vím, to nemusíte vysvětlovat. Takže, ať to nezdržujem. Asi se to nepodaří ani teďka, protože Babiš proto není. A bez Babiše jeho 78 poslanců se nedá nic prohlasovat. Ale budou se o to snažit. Co se týče o tom zákonu, o tom referendu ještě o těch volbách, lidé mohou volit podle toho zákona nebo podle té vyhlášky, on to nebyl zákon, mohou volit pouze v krajských a komunálních volbách. V ničem jiném. To znamená ani v referendu ne. Jenom v krajských a komunálních volbách. Protože tam oni chtějí ovládnout taková území, jako třeba v Anglii už to dělají. Nebo v Modlanech, v Teplici. Komunální politiku chtějí, no, aby mohli nastavit svý zákony. Ano. Takže to a to, co říká, že není, že jestli není pozdě, pozdě je. No, dobrý, tak už taky chápu, takže to máme na stejno. A potom teda ty sociální dávky, když by se mu povedlo prosadit to, co jako myslí pan Okamura, jo, co se týče ty nepřizpůsobivý části obyvatel. Ne, to se mýlíte, ona nemůže říct, ne, že to... Já vím, jak on to říká. Já on to říká, že pro všechny lidi, kteří parazitují na dávkách. A je úplně jedno, jestli jsou to cikáni nebo necikáni nebo Češi a já nevím kdo. Ale má pravdu, že každý, kdo by mohl pracovat a nepracoval, tak by mu měly být sebrané dávky. Každý. Já znám třeba Čecha, který bere dávky, ne tak vysoké jako cikáni, protože to je šlechta. Ale ten člověk říká, mně to stačí, já pracovat nebudu. A tomu bych ty dávky dal tak nízký, aby šel a pracoval, protože to je mladý člověk, je mu 40 let a nechce dělat. Pane Kapal, já se omlouvám, já jsem se si špatně vyjádřila, já to chápu, tak jak říká pan Okamura, jak se to teďko zopakoval vy. Tam jde v podstatě o to, že ten, kdo nemůže, tomu by to jako by zůstalo. A ten, kdo může, že ten by byl postižen. Samozřejmě. Jestli by to nebylo zneužitelné, že pak by se udělala nějaká, já nevím, vyhláška Evropské unie nebo kýho výhra, že prostě by to pak bylo plošný, že i kdybyste nemohl, tak by vám to bylo houby platný, takhle jsem to myslela. Tady máme nějaké prováděcí... Kdybyste nemohl, tak stejně by vám to stáhly ty dávky. Prosím vás, tady máme nějaké prováděcí zákony, jsou tady normy a ono by to zase, tohle to nebylo až tak moc možné, že by to stahovali všem, i těm, kteří jsou potřební, protože nebylo jsou... Nebylo by to jednoduše zneužitelné. Nebylo by to tak možné zneužít. Já si myslím, že by to nebylo možné zneužít, protože na tom pracují právníci, kteří by tohle to ošetřili.
Samozřejmě, jestliže tady je kterýkoliv nezaměstnaný a dostane nabídku práce odpovídající mzdou, protože někdy ta práce je 50 km daleko a je tam mzda nižší než ty dávky. Než ty náklady na tak to by v podstatě bylo nesmyslný. Tak by měli, pokud by to bylo odpovídající, tak by měli jít pracovat ty lidi. Já právě, když vidím, jak se všechno zneužívá, i teď, jak jsem mluvil o tom Salvini, já když poslouchám jeho projevy v originál, já 7 let žila v Itálii a pracovala, takže rozumím italsky, sleduju italské noviny, ale jako ty nezávislí. Sleduju i jeho přímo, jeho vystoupení, co on má různě ty svoje, jak nahrává pan Tomio, tak to samý dělá Salvini v Itálii. Jo, a je to taky občas v tom cítím něco úplně jiného. Teďko začíná Berlusconi znova do toho jít, což tady se ani neříká. Jo, ta Forza Italia se začíná znova jakoby trošku zvedat. Jo, je to tak takový, je to zvláštní. Sice ty, jak je tam v Itálii jeden kluk, který pozoruje tyhle ty lodi neziskovek, jak pozoruje ty migranty, takže tomu všechno už z obrazovky zmizelo, ale nicméně vojenské velké lodi, které dovážejí ty lidi i do ty Itálie, tam jsou. A když poslouchám lidi z Neapole, tak ty říkají, tady to normálně chodí. Jo, ono je to takový všechno složitý dneska. Je to složitý a uvědomte si, že Salvini na to má velice špatnou roli, protože si už jsem to tady říkal, Conte není jeho člověkem a Berlusconi teďka mu bude končit ta desetiletá, myslím, zákaz veřejné funkce, proto se znova tam hrabe, to by bylo neštěstí. Nicméně Forza Italia byla, myslím, třetí nejúspěšnější stranou, takže jsou snad v koalici dokonce. Jsou, no. A Berlusconi tam měl omezení soudní, že on tam měl ty 3 roky, se s ním táhl a tak dále. To je nadlouhý povídání, to tady ani nevycházelo. A jako těch 7 let v podstatě je, já tam byla od toho roku 2006, tam vůbec se nevědělo, že nějaký Československo existuje, to prostě bylo všude ve všechny země Evropské unie i Afriky byly všude v diářích, ale Česká republika v Evropské unii vůbec nikde tam nebyla uvedena. To jako když někdo mě říkal, že jsem z Litvy, někdo, že jsem z Polska, někdo, že jsem Ukrajinka, jo, prostě všude možně tu Prahu strkal, jenom ne tam, kam patří. Jo, a když se tam teď začíná znova mluvit po České republice, tak se nemluví moc hezky. Já tím, že jsem tam byla sice na severu, ale mám prostě kamarády, dá se říct, od Bryši až po Neapol, tak je to takový, když mám od nich různý ty útrky, tak někdo mi píše třeba vyčítavě, no by Češi, vy jako jste sobci, jo, takže vysvětluju, že to není pravda. Jo, je to takový, je to strašně rozházený ta politika opravdu. Někdy se v tom člověk fakt nevyzná už. A už jako je, tak ani člověk neví, komu věřit. No, nebudu opravovat. Je to těžké, politika je opravdu složitá k pochopení, protože má spoustu niancí a ono se to někdy taky musí dělat tak, že se musí udělat malý ústupek, aby se získala větší věc. Ale co se týče toho, že Salvini tvrdí, ať si vemou Češi a to, tak to je lež. To on nikdy neřekl. Já vím, že to neříkala, jako lidi tam to říkají, jako něco jiného říkají lidi na severu, něco jiného říkají lidi dole na jihu, něco jiného říkají lidi okolo Říma. Protože jo, tam mají taky mainstream. Sama se neumí domluvit. Protože jo, tam mají taky mainstream a spousta lidí tomu mainstreamu věří. No, je to všude stejné. Je to všude stejný, přesně tak. Tak jo, děkuju. Já děkuji moc za vysvětlení a děkuji za povídání. Naschle. Tak já vemu ještě jeden telefonát a budu muset končit. Ano, naschle. Naschle. Tak, teď jsme ukončili hovor a zároveň vypadl další telefonát, takže prosím, ten, kdo se teďka snažil dovolat, ať zavolá, protože to bude poslední telefonát. Já budu muset ve 3/4 končit, protože od 19 hodin tady budeme mít hosta Oldřicha Lukáše a budeme si povídat o tom, jakým způsobem funguje současná spravedlnost v České republice. Tak teď je mu ještě ten telefonát. Dobrý odpoledne, slyšíme se? Jsem to opět já, Václav, ale musím říct, že ta paní mě potěšila. Jsem rád, že nás nemají rádi.
jsem dokonce obrovsky rád, že nás nemají rádi. Že předtím nás, předtím nás neznali a že nás dneska nemají rádi. Jsem rád. Děkuji, na shledanou. Prosím, na shledanou. Tak, vážení posluchači, ještě má ten pán, nebo paní, já se podívám, to číslo, které bylo, nevidím to tady. Tak, ty by to líto. Takže já teď přečtu tedy aspoň za těch 5 minut, protože už jaké ty firmy pan Faltýnek má, vydržte jenom. Tak, poslouchejte, 21 firem, všechno firmy placené, prosím, tak poslouchejte dobře. Má, za prvé je to místopředseda hnutí ANO a poslanec. Za druhé předseda poslaneckého klubu hnutí ANO, člen organizačního výboru sněmovny, za čtvrté předseda zemědělského výboru sněmovny, za páté zastupitel města Prostějov, člen představenstva Agrofertu, člen představenstva Agrární komory, člen představenstva ZZN Pelhřimov, člen představenstva společnosti Olma, člen představenstva společnosti Agrotech, člen představenstva společnosti Oseva, člen představenstva zemědělské akciové společnosti Březno, člen představenstva společnosti AgriCS, předseda bytové komise zastupitelstva města Prostějov, člen představenstva vodovodů a kanalizací Prostějov, člen dozorčí rady společnosti Moravská vodárenská, a sakra, to je ale střed zájmu. Člen dozorčí rady společnosti ASA TS Prostějov, to znamená, to jsou svážení popelnic TKO, člen dozorčí rady obchodní společnosti NAVOS, předseda sdružení Agrární iniciativa, představitel konzorcia nevládních organizací, to jsou vážení neziskovky, které jsou placeny státem, a člen představenstva potravinářské komory. Tak to je v podstatě unikum, co pan poslanec Faltýnek stihne. To znamená, že tady mu nestahají nikdo ze sněmovny ani pokotníky. Takže tento materiál přinesl magazín, z kterého jsem to získával. Nemůžu ho tady říkat. Takže tak tady mi psali ještě další věci, ale to už, vážení posluchači, nemáme na to čas. Já se s vámi pro tuto chvíli loučím.